Ústřední půjčovna filmu Praha uvádí film. Ano. Haló. Haló. Umlčené svědectví. Hlavní roli v českém znění Eva Hudečková, Pavel Trávníček. Dále hrají v českém znění Soběslav Sejk, Hana Talpová, Petr Pospíchal, Milena Dvorská, Jan Přeučil, Jan Pohan, Eva Ajsová, Jiří Zavřel, Jiří Prágr, Alexej Piško, Oldřich Janovský a další. Kamera, hudba, střih, scénář, produkce, režie. České znění, filmové studio Barrandov, dubbing. Zvuk Tomáš Bělohradský, střih Pavel Perna. Vedoucí výroby Zdena Sirotková. České dialogy a režie českého znění Marie Franková.